Je to tady. Dneska se nepodíváme na Reddit, kde se budeme durdit, ale podíváme se na věci, které jsou trochu zajímavé. Celkem zajímavé. Ne úplně moc, ale celkem jo. Jako třeba tahle lavička, kterou můžete otočit a buď se dívat na lidi, nebo na lodě. Což je skvělý nápad, protože co když je třeba zrovna na jedné straně slunce a vám svítí do očí, tak se můžete otočit na druhou stranu. Je to super nápad. Možná to funguje jako katapult, že si na to sedneš a ono ti to vystřelí. Kdo ví? Tahle bota ladí s podlahou v gymu, pěkně. Seriózně, to je úplně stejný vzorek. Jakože když se podíváš z dálky a zakraješ si tu bílou podrážku, tak to splývá, to úplně splývá, ale zblízka už ne tolik. To se přesně řadí do téhle sekce. Celkem zajímavý. Nalevo obraz roku 1892, napravo stejný místo v roce 2020. Co? Jo, počkat, ta budova je stejná. Ta budova, která je tady ta dominanta toho obrazu, je stejná, ale z nějakého důvodu. Tady asi vyrostly stromy, to dává smysl. To jako za těch 100 let asi vyrůst může, nebo za kolik to je. A baráky se taky trochu změnily. Město zdá jako nějaký lehký hybrid. Nevypadá to úplně identicky. A vypadá to hodně podobně. Možná prostě malíř jenom používal jeho představivost a chtěl to udělat hezčí. Kdo ví, co se tam píše? Lidi 100% budou vědět, kde to je. A tady někdo napsal, je to ve Finsku. Můj táta vytisknul na 3D tiskárně páku, kterou nahradil vypínač na světlo. Vážně, prostě klasický vypínač, kterým zapneš a vypneš světlo, nahradil za takovouhle steampunkovou páku, která vypadá, musím říct celkem zajímavě, ale zajímalo by mě, jestli k tomu má sladěný interiér, nebo jestli to je prostě normální interiér a tam je najednou tahle páka, aby si nahoru rozsvítil, anebo dolů zhasnul. Někdo to má i obráceně. Tenhle obchod se zavazadly má kulisu letadla uvnitř, aby zákazníci mohli vyzkoušet zavazadla, který si tam nakupují, což je jako naprosto geniální, protože ve chvíli, kdy tam máte reální přehrádky, které se používají v letadle, ty sedačky a všechno, tak si rovnou to zavazadlo, které si kupujete, můžete vyzkoušet, jestli se vám vejde pod nohy nebo třeba nad hlavu, což je naprosto geniální. Tady někdo píše, že takhle perfektně se mu vejdou krabice cereálí do jeho skříňky. Tohle je úplně boží. Sice se musí hrozně blbě vyndávat, jako extrémně blbě. Ne, seriózně, jak je vyndá? To musí vzít dva nožíky nebo nějaký plochý předměty a vytáhnout to. Ale je to skvělý, jakože je to hrozně vnitřně obohacující, že se to tam takhle hezky vejde. Z toho mám úplně radost. Kartonový stany, který si můžeš koupit na hudebním festivalu, na kterém zrovna jsem, cože? Jako aby ses nemusel táhnout vlastní stan, tak si koupíš stan na jedno použití z kartonu. Což je na jednu stranu geniální, pokud to je prostě nějaký recyklovaný karton, recyklovaný papír, který už by se nevyužil na nic jiného, že udělají stany na jedno použití a vlastně potom je zase vezmou a úplně stejně recyklujou a můžou z toho vyrobit znova a znova. To je vlastně hodně, hodně dobrý nápad. A nemusíš si kupovat stan, který nepotřebuješ. Pokud teda samozřejmě nepotřebuješ stan, pokud nechodíš ven. Já tam moc nechodím. Ne, tak tohle je hustý. Tohle je půl litr, který je celý jenom z ledu. Líbí se mi, jak musí ten týpek, co to drží v ruce, mít rukavici, aby se jako nespálil o led. Říká se tomu spálit. Můžeš se spálit, když je to extrémně studený, nebo to je jako... Co je opak spálit? Spálit? Nespálit, ne. Nevím, co je opak, ale prostě když je něco extrémně studený, jako třeba tekutý dusík, tak vás to může spálit úplně stejně, jako když je něco hrozně teplýho. Jenom to funguje jinak a není to spálení, ale extrémní schlazení. A podle mě přesně takhle jsem to myslel. To je jedno, jdem na další věc, to nemá cenu. Podlaha v kuchyni má zabudovanou ledničku. Z jakého důvodu by někdo něco takového dělal, když si můžete dát úplně normální ledničku na stojato? Jako teoreticky, když byste měli fakt extrémně málo místa ve svém domě nebo v bytě, tak bych to asi pochopil, ale v bytě tohle neuděláte, protože pod váma jsou nejspíš sousedi, že jo? Nemůžete se prostě jen tak provrtat do jejich bytu a udělat si tam ledničku. Napadá, jako tohle nedává žádný smysl. Jako kdyby to bylo super schovaný,
že by to bylo jako tajný, tak by to asi dávalo smysl, ale tohle není vůbec tajný, tady jde prostě vidět, že se to dá zvednout. Tahle deformovaná flaška korony. To je nějaká speciální limitovaná edice, ze který se reálně pije, nebo to je vadný výrobek? O ne, počkat, to existuje. Tady píše nějaký týpek, že jeho děda měl jednu, že to byla jako turistická věc dřív. OK. Je to stále to je turistická věc. Byl jsem v Tichuaně přes díku vzdání. OK. O, tak tohle se mě vždycky hrozně fascinovalo. Když máš telefon a necháš tam dát průhledný záda. To vypadá tak strašně dobře. Jakože reálně tohle se mi hrozně líbí. A klidně bych si to nechal udělat i na svůj mobil, protože to vypadá fakt moc hezky. Jediný, čeho bych se bál, je, že se ty plastový záda hrozně rychle poškrábou a pak to bude strašně hnusný. Tohle je skvělý. Tohle je taková ta obracečka, kterou používáte na vaření. Nevím, jak je přesný název, ok, já bych tomu říkal třeba špachtle, na palačinky nebo na něco. A vždycky, když jako vaříte nebo něco, tak je od něčeho špinavá. No a když ji položíte na tu kuchyňskou linku, tak už je špinavá i ta kuchyňská linka, ale takhle ne, protože tahle má stojánek. To je naprosto geniální a potřebuju to ve svém životě. Seriózně, tohle potřebuju ve svém životě. Tak tohle je pohled, který se každému asi nepoštěstí. Tady někdo letěl v letadle kolem sopky nebo vulkánu, který zrovna jako vybouchnul a soptil skvělý, použít slovo soptil tak, jak by se mělo používat a ne jako naštval, ale podívejte se na to, jak z té sopky nebo z toho vulkánu, nebo je sopka a vulkán to stejný? Já tady normálně poznávám úplně nový věci na tomhle Redditu. Máme tady další lehce zajímavou věc. A to tenhle okap, který je jako navedený do tady té jako betonové kolébky, která byla první betonová, ale ta voda obrousila celý ten povrch v místě, kde nejvíc teče, až na ty kamínky, které v tom jsou. Tohle je hodně zajímavý, tohle je hodně zajímavý. Tady píše týpek, že to nejspíš byla nějaká kyselina, protože dešťová voda tohle neudělá. OK, dobrá, úplně mi to zkazilo všechnu představu, nevím, co tam vypouštěj, ale asi to není nic dobrýho. Počkat, cože? Chcete mi říct, že v Holandsku existuje pohřební Tesla? To vypadá jako Holandsko, podle té architektury a podle těch žlutých značek. Když chcete jít na poslední cestu jako fakt šetrně k životnímu prostředí, můžete zvolit Teslu. To je hustý, že mají normálně takovouhle přestavbu. Tady si někdo koupil 2,5kilový balení Haribo gumových medvídků a spočítal, kolik je tam jakých medvídků podle barev, což je věc, na kterou bych asi teď taky už uvažoval, kolik jich tam je, jestli je to vyrovnaný počet, nebo jestli je tam těch, který mám nejradši nejvíc, nebo naopak nejmíň. Tady na to týpek přišel. Bílejch je tam 159, červených je tam 310, takže červených je většina. Zelených 155, oranžových je 156 a žlutejch je 152, což znamená, že dohromady to je 932 gumových medvídků s největším počtem červených, kterých tam je 310. Zajímavý. Díky za to, že jste si dal takovouhle práci, mistře. Díky. Teď už víme, kolik medvídků se tam skrývá. Vždycky jsem to chtěl vědět, ale nikdy jsem takhle velký balení neměl. Tohle je zajímavý. Tady autor píše, že jeho škola postavila novou budovu vědy a technologie a mají tam takovýhle zajímavý stoly, který, když se jich dotkneš, tak ti tam zanechají jako... Tak ti tam zanechají tvůj obtisk. To je jako... To asi reaguje na teplo. No jasně, to reaguje na teplo, takže když tam otlačíš ruku, tak to tam zůstane. To je skvělý, to je fakt dobrý. Vypadá to jako kdybych jel přímo do Windowsu XP, to vypadá přímo jako ty hory, nebo ne hory, ale ty louky, které jsou v načítání ve Windowsu XP. To je skvělý, nádherný pohled. Hlavně mě fascinuje ta dálnice, na které jsou 4 pruhy, 5 dokonce, 5 pruhů. Tohle je naprosto geniální věc.
V restauraci tady mají dvě mýdla. Jedno je bez vůně, protože předtím, než jdete jíst, tak aby vám to mýdlo nepokazilo chuť, protože jako chuť jídla je ovlivněná i tím, co cítíte nosem. A po jídle si můžete dát normálně navoněný mýdlo, protože už vám to je jedno. Tohle je geniální. A tady s tou krásnou věcí se rozloučíme. Díky moc, že jste koukali, pokud vás to bavilo, budu hrozně rád, když dáte like, můžete napsat něco dolů do komentářů a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau!